je nedělní odpoledne 2. dubna a v restauraci Atolo na Březových horách se koná velikonoční akce. Vítám vás tady, Petro. Chci se zeptat, co dnešní odpoledne můžou návštěvníci restaurace Atola vidět a shlédnout. Dobrý den, děkuju moc za to, že jste přišli. Všem návštěvníkům děkujeme. Dnes tady v Atolu již 3. ročníkem pořádáme malé zábavné odpoledne s velikonoční tématikou pro děti i dospělé. Dále se vás zeptám, Petro, co tady můžou všechno návštěvníci vidět a ochutnat? Takže návštěvníci dnes mohou hlavně vidět velikonoční dekorace a následně jejich inspirace. Máme tady firmu, která pro nás připravila live floristickou show a návštěvníci si mohou nechat navázat svoji vlastní velikonoční kytičku, mohou se nechat nalíčit, mohou se nechat učesat, poradit si, jaké třeba vhodné šperky zvolit do práce nebo do společnosti. Máme zde připravenou ochutnávku samozřejmě do brůtek. Máme zastoupenou sladkosti firmou, která reprezentuje značku zdravých sladkých sušenek a dortů. A pro slané jazyčky zde máme ochutnávku farmářských potravin, jako jsou klobásy, sýry, olivový olej, sušené ovoce bez cukru a jiné laskominy, které potěší vaše chuťové pohárky. Vyvrcholením celé akce bude módní přehlídka oděvů a kabelek, které se zúčastní i malé děti. Na to se všichni od 15 hodin těšíme. Plánujete další akce podobného typu? Určitě plánujeme, protože Vánoce už proběhnou po čtvrté, takže jsme moc rádi, že již 4. ročníkem můžeme tady v Atolu být. A musím říct, že chodí čím dál tím více našich oblíbených klientů a zákazníků, takže se jim rádi věnujeme. A zase v tom předvánočním čase, zhruba tak 2 týdny před adventem, bychom rádi uspořádali zde v Atolu další vánoční odpoledne.